Tak, já bych chtěla hrát s tebou. Se něco nahrává, počkej, já nevím, co to tačky, zkusíme něco udělat. Asi se klidně k němu můžeš připojit, ale jako já to se nechci jenom vyzkoušet. Proč nemáš tohle červený? To je právě to na to nahrávání. Zvuku. No to není asi jenom zvuk, já nevím, jestli to nahrává zvuk. To zjistíme za chvíli. A jako já právě teďka nebudu dlouho hrát, teďka chci jenom zjistit, jak funguje to nahrávání, víš? Tady. On recording. No dobře, to vím, že se nahrává. Proč mi to tady ukazuje? To nechci. Tak, jak se tady... Už jsem zapomněla, jak se to dělá tady. Rozkraftím dřevo. Ano, to chci přesně. Ty už pomalu nevíš, jak to dělat. No, to nevadí. Já si na to zase vzpomenu. Já to už vím. Tak. Tak. A teď si tady vyrobíme, hele, co to je? Táborák. Wow, to si tam pak budu moct jako mít... Kempit. Jo, a to mě nikdo nesežere, když jsem u táboráku? Potom táborák, on ti může zhasnout. To je jako ohniště. Tam musím přikládat? No, nemusíš. Ale když na to stoupneš, tak ti to ubírá srdíčka. Mhm. Je tam ohýnek. Tady je štít. Počkej, proč se mi to tam ukazuje? To se mi nelíbí, že se mi to tam ukazuje. Tyky. Tyčky potřebuju, kde se vyrábějí tyčky tady. Klocky. Tak, a teď si jdu vyrobit. Aha, sekirku. Krumpáč. A lopatu jednu, si asi najdu už vyrobit. Tak a to je jedno, a teďka... Já vyrobím lopatu. Tak, počkej, já to teďka uložím, jo. Ukončím a zkoušíme, jestli to něco udělalo. Počkej, tak, zastavíme.